Čau, vítám vás u dnešního podcastu, dneska je to monolog a dnešní hlavní téma je YouTube. První, co tady vlastně bude, tak první části budu odpovídat na otázky, které jsem si přechystal pro hosty, který by mohli přijít v dalších dílech mého podcastu. Dneska to teda bude self-talk neboli monolog. Takže si teď budu povídat sám, s váma. Jak si začal natáčet na YouTube? Hele, je to takový. Začalo to už vlastně někdy, když mi bylo nějakých osm, tak uh, jsem dost často chodil k mamce do práce a tam jsem sledoval YouTube videa. Hrozně mě to bavilo a chtěl jsem to někdy zkusit, pak teda to opadlo, nějak mě to nezajímalo. A pak jsem mě nějak uh, jednu chvíli napadlo, že bych to chtěl zkusit. Takže jsem si koupil počítač, pokud nevíte, jaký počítač používám, je to Asus TUF F15. Pokud se chcete něco víc dozvědět o mém setupu, který používám, určitě se běžte podívat na můj YouTube kanál, kde mám setup video, tam se na něj rozhodně můžete podívat. Takže jsem se ho koupil, zkoušel jsem natáčet a nějak jsem prostě takhle začal. Co je tvůj cíl na YouTube? Uh, já mám víc cílů na YouTube. chci První tak je vás pobavit, aby to. Prostě chci natáčet videa, aby to bavilo jak vás, tak mě. A za to budu jedině rád. Potom druhý tak je tisíc odběratelů. Teď teda do konce roku je to zatím 200, ale příští rok bych chtěl atakovat na tisíc, což je docela dost, ale zkusíme to zkusíme to nějak dát a potom poslední cíl je to je asi spíš do budoucna, že bych si YouTubem chtěl vydělávat peníze, který mě v pořádku uživí, ne že bych chtěl vydělávat, já nevím, 100 tisíce měsíčně, ale aby mě to aspoň v klidu uživilo a aby mě to hlavně bavilo. Co je podle tebe nejdůležitější kus techniky k natáčení videí? Pro mě je to určitě mikrofon, jelikož můj obličej zatím nevidíte a aspoň tím dobrým zvukem vám můžu předat myšlenku, kterou my si myslím, to zní hodně špatně, ale prostě můžu předat tu myšlenku. Je lepší mít lepší zvuk a horší kameru, než lepší kameru a horší zvuk. Takže asi nějak takhle. V čem stříháš videa? Já stříhám v shotcutu, což je dost jednoduchý program, ale můžete tam se stříhat úplně basic. Věc, ale dokáže tam sestříhat i něco, co chcete, aby vypadalo líp, když do tomu dáte čas, je to jenom o času tam v tom programu. Ten program mám rád a zatím nemám moc v plánu nějak svičovat. Co sám na YouTube sleduješ? Hele, na YouTube celou českou scénu, jako sleduju Minecraft videa, reakční videa, uh, gaming celkově, jako sledu fakt prakticky všechno. Teď v poslední době mám radši spíš takový ty vlogy nebo videa, kde prostě nehraje, No, no gaming videa prostě. Takže asi tak. Jakou sociální síť používáš úplně nejvíc a jakou zase například tolik ne? Uh, nejvíc používám nejspíš YouTube. YouTube tam strávím denně jako fakt hodně času je to jako nejlepší, mé, prostě prostě moje nejoblíbenější sociální síť a nejmíň jako záleží, no, já, jsou tady i nějaký, jsou tady i nějaký sociální sítě, které já nepoužívám, třeba Twitter, tam, já by, já Twitter prakticky nepoužívám, další je Twitch, tam jsem dřív streamoval, ale teď už ho fakt jako absolutně nepoužívám, takže podle mě nejmíň používám, asi ten Twitch, občas tam zajdu, ale jako, nevím, no. Jaká je tvoje vysněná kamera? Moje vysněná kamera je Sony ZV-E10, nebo ZV-E10, tomu říkáme v angličtině, protože to zní vodost uh, líp. A je to prostě skvělá kamera, kterou bych si přál, určitě bych si ji přál, je fakt skvělá, asi tak. Teď se jdeme podívat na otázky, které jste mi psali vy na můj Instagram, takže Určitě se běžte podívat na můj Instagram. Máte ho nejspíš dole v popisku, pokud na to nezapomenu. Jak jsi se dostal k YouTube? Na to jsem odpovídal, jak jsem začal a tak. Jaký je tvůj nejoblíbenější youtuber? No, tam to nejde úplně říct, že nejlepší nebo nejoblíbenější. Mám mý nejoblíbenější, tak jsou určitě Peca, jelikož dělá skvělý videa, je to taková motivace pro mě. A asi tak, teď dělal Red Bull Káru, což je fakt skvělý. A celkově to. Potom z těch pravidelně vydávajících youtuberů, tak klusy z Prahy samozřejmě. Pokud byste se mě zeptali na nějaký random fakt o Praze, na nějakém prostě místě, byste se mě zeptali, řekl bych vám nejspíš fakt od kluku z Prahy, jelikož. Víc jak 50% toho, co vím o Praze, tak je od kluků z Prahy. Uděláš někdy vlog, co děláš přes den? To mám určitě v plánu. Uh, už to mám. Uh, mám takový dokument, kde si píšu nápady na videa a určitě tam mám i POV, prostě záběr toho, co dělám normálně denně, jak můj den probíhá, ale nevím, jestli by to bylo přímo na video, protože moje. Moje, můj den není nějak extra speciální. Jdu do školy, přijdu ze školy, natáčím videa, stříhám nebo se koukám na YouTube a to je prakticky všechno. Můj den není nějak zajímavý, ale pokud byste to chtěli, tak určitě to napište na YouTube do komentářů a určitě bychom to mohli někdy udělat. Budeš někdy natáčet hororové hry? Asi ne. Já hororové hry úplně nesnáším. Já prostě. Ach jo, už jenom když jsem teď v Robloxu hrál jednu. Minihru, hru, ty, jak ono se to jmenovalo? Doors, jo Doors tak už tam jsem byl dost jako v highs to já jsem já fakt hororový nebo věci kde se bojíš prostě nemám rád a takže tak. Kdy bude další video je tady asi, jako jestli počíváš tenhle podcast One Man Cast ale vyšlo spoustu no nových videí, dostal jsem se zpátky ke gamingu a za to jsem mega rád protože teď natáčím uh, Minecraft sérii a BeamNG jsem natáčel, nevím, jestli ještě něco vyjde, nejspíš ne. A takže tak. Kde jsi byl o prázdninách? Uh, hele, tak o prázdninách první dva týdny, tak jsem byl uh, ve Valenci, z čehož vzniklo jakoby video, ale je to spíš takový organizační, jak se, odku uh, jak se dostat třeba z letiště do centra. Myslím, že by tohle mohlo spoustu lidem pomoct, jak se prostě někam dostat ve Valenci a budu tyhle videa určitě dělat i v dalších zemích, kam se podívám, protože to mě mega baví prostě nějak pomáhat lidem a radit jim. Takže na to video se určitě můžete jít podívat, je to, je to jedno z, už ze starší videí, protože vydávám uh, teď už pravidelně, takže se na ně běžte rozhodně podívat, uh, nejspíš to nebude nic zajímavého, je to spíš pro lidi, kteří se do Valencie chystají a chtějí se o tom něco dozvědět. Kdy bude další reakce, Uh, to je vlastně, to je otázka jako prakticky vždycky, kdy bude další reakce. Uh, Reakci už nemám úplně v plánu dělat, možná někdy jednou za čas si nějakou děláme, ale ty re moje reakce nebyly jako o jako ničem prakticky, jo. Nepřišly mi nějak ultra zajímavý, prostě jsem jenom reagoval na video, neměl jsem tam žádný fakty a prostě nebylo to tak dobrý, ale jedn, jedna reakce fakt jako extrémně bouchla a to byla o fizi, f, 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 reakce na fyziho a ta má teď asi 21 tisíc zhlédnutí, což je ma, masakr, jako fakt brutální masakr. A za to vám samozřejmě moc děkuju. Budeš mít někdy sraz? Uh, určitě, uh, mám ho v plánu. Mám v plánu jednu takovou věc, pokud se budu odhalovat někdy tak mám jeden skvělý plán, ale to by vás tady muselo být víc, aby tenhle ten plán byl zajímavý nějak. A mám fakt jako velký plány, jak udělat mé velký odhalení. Jestli bude za krátkou dobu, to nevím. Jestli bude za dlouhou dobu, taky nevím. Takže nevím, uvidíme, jak se situace vyvine. Objednáš si někdy Mystery Box? Uh, dost zajímavá otázka. Uh, mystery box nevím, asi ne. Já jsem nikdy do my, mystery boxů jako nebyl nějak zabraný. Uh, nikdy jsem ani nesledoval videa, který, který. ve kterých by byly mystery boxy. Takže mě ty mystery boxy moc nezajímají. Samozřejmě je možný, že se nějak uh, moje. že se můj content nějak vyvine a bude. Budu, budu otevírat nějaký mystery boxy a nevím, uvidíme. Zatím to v plánu nemám, ale. Může se to stát. Budeš mít někdy svůj song? Uh, ne, nebo zatím ne, jelikož já nejsem žádný zpěvák, jo, já prostě nemám, nejspíš nemám ani hudební sluch, nemám prostě, nevím, nejsem, nejsem nějaký extra zpěvák a nevím, jestli by to znělo dobře a pracovat s hudbou ještě neumím. Celkově už jenom v mých videích ty, ta hudba je dost. Špatně dělaná a celkově prostě. Budu se snažit zaměřit na hudbu v mých videích, ale zatím to nemám nějak extra v plánu. Jaké videa chystáš ještě natáčet, samozřejmě bude jich hodně, to je úplně jasný. Teď jsem si tady otevřel svoji složku nebo dokument nápady na videa. Uh, určitě 12.1. se těžte na narozeninový stream, je možný, že na to mezi tím zapomenete, já to budu připomínat na Instagramu, takže mě tam určitě sledujte, jelikož 12.1. mám narozeninový stream a nejspíš nikde moc nebudu lítat, nebudu mít asi ani narozeninovou oslavu, takže to proslavím tady tak jako s váma a na se mega těším. Potom je tady jeden skvělý projekt, který zatím není nějak zvizualizovaný, ale je to úplně super nápad. Ten vám tady zatím prozrazovat úplně nebudu, ale máte se určitě na co těšit, i když ta realizace tohohle nápadu určitě nebude hned tak. Potom uh, určitě chci udělat nějaký videa o nejlepší místa v Praze. Z něm tady mám napsáno kavárny, obědy, večeře a památky. Určitě to, to někdy zrealizuju v Blízký době nejspíš ne, protože na tohle je dobrý mít čas a ten já teď moc nemám. Potom samozřejmě se nám, dejme tomu, že blíží za půl roku, to budou dva roky, co, jsme, co jsem já na YouTube a co vy mě sledujete. Takže určitě bude zase nějaký video, pokud jste neviděli minulý video, kdy jsme tady byli rok, nebo když jsem tady já byl rok a vy jste mě sledovali tak určitě na mém YouTube kanále. Samozřejmě mám dost plány jako stejný jako minule, takže ask, reakce na moje první video a nějaký statistiky. Pak, jak už jsem tady mluvil, tak POV videa, za ním tady mám můj den, což mám celkem jako v plánu někdy, ale zase nejspíš v nějaký delší době. Bucket list video, na to se mega těším, možná přemýšlím, jestli bych to bucket list video ne, neviděl, neudělal tady v podobě podcastu, jelikož to by mohlo být určitě skvělý. Mám nějaký svůj bucket list, ne je moc psaný, ale you know. Nějaký challenge určitě bych taky dělal. A pak tady jsou nějaký top, top 10, top 5 videa. Jednou jsem tady udělal. Pak tady mám samozřejmě nějaký jako videa, co bych chtěl někdy, někdy udělat, jo, není to jako, že bych to chtěl dělat hned teď, ale jsou tady videa, jsou tady různý města, ze kterých bych chtěl udělat videa. Potom je tady také dost zajímavý nápad, nevím, jestli bych to nepřirovnal k tomu videu z Valenci, co jsem viděl nedávno, no, už to jsou skoro dva měsíce, nebo tři dokonce. A to je Valencie versus Praha co je ve Valencii lepší než v Praze, a co je v Praze lepší než ve Valencii. Ale myslím si, že to je dost podobný tomu... dost podobný tomu... tomu videu z Valencie. Potom jsem tady měl uh, plány na rok 2023, což jsem nezrealizoval, protože na to nějak nebyl čas. Nevím, já vím, pořád se vymluvám na čas, ale... sorry. Potom, a tohle bohužel nejspíš prošvihnete, a to je... Jdeme žít na plno video a to je běh, teriber běh, který bude uh, probíhat teď je středa 13. září a zítra my začínáme challenge, kterou budu celou samozřejmě natáčet a už se na to mega těším, takže to video nejspíš vyšlo dřív ještě než tenhle podcast, je to dost možný. Potom určitě bych chtěl dělat nějaký vařící videa, jelikož mě vaření celkem i baví, jo... Není to nějak extra dobrý vaření, ale samozřejmě e, hrozně rád sleduju a tyho Bašty, a, takže tak. A poslední tady nápad, co tady mám napsaný, mám jich ještě spoustu v hlavě, ale poslední tak je ukázat, že po Praze se dá pohybovat něčím jim než e, na motorce, autem, tramvají, metrem, autobusem, nějakým jiným dopra dopravním prostředkem. Nebudu vám říkat, jakým, ale chci to trochu spopularizovat, že se tímhle daným prostředkem dá jezdit vlastně prakticky po celý Praze. Poslední otázka od fanouška, tak je odhalíš se někdy. Uh, samozřejmě, mám to určitě v plánu někdy v budoucnu, nejspíš ne v nejbližší době, ale určitě to někdy přijde. A ještě abych se vrátil k těm plánům co mám ještě v plánu, tak bych chtěl dělat na konci roku 2023 best of Basty. Pokud nevíte, co to znamená, byl by to sestřih z nejlepších momentů na YouTube, co jsem kdy natočil. Nejsem moc vtipný člověk, ale zkusíme něco najít. Tak jo, tohle bude všechno z dnešního podcastu. Tohle byl druhý díl One Man Castu. hlavní téma byl YouTube. Můžeme si udělat klidně i nějaký další díl, byl to jeden z kratších dílů, budu se snažit dělat delší díly a delší díly a delší díly. A asi tak. Tak jo, mějte se a čau, čau.